Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další hrou, kterou si vyzkoušíme, a tou je Magicite. Teda aspoň tak nějak by se to mělo vyslovovat. Magicite je roguelike hra, to znamená, že začnete hrát, máte nějakou svou postavičku, hrajete, a když vás zabijí, tak můžete hrát zase od začátku. Takže pro někoho, kdo nemá moc velkou trpělivost a nebo nerad něco často opakuje, tak to není moc dobrý žánr, což je zrovna můj případ. Podobné hry jako tohle, tedy roguelike hry, tak máme FTL, že jo? Máte svoji lodičku, hráli jsme to. Tak když vám ji zničí, tak musíte začít zase od začátku. A stejné to je i v Magicite. Pojďme si dát single player. Tady si vyberete svého panduláka, můžete si vybrat mezi jednotlivými rasami. Máme zde několik už odemknutých, tedy ty odemykáte postupně, jak hrajete. A tady to záleží taky na tom, jak daleko se dostanete. Stejně jako tomu bylo u FTL, kdy čím dál jste se dostali, čím více bodů jste nazbírali během té vaší hry, tak tím větší odměnu jste na konci získali. Teďka nedávno jsem odemknul Ork Klopa, zajímavá rasa. A mám zde ještě Dvelfa. Dvelf je asi kříženec mezi trpaslíkem a elfem. Nejspíš. Začíná se sekerou a s lukem. Ovšem má minus 1 HP. Za to má plus 4 dexterity. Takže zase tu máme, každá ta postava má nějaké plusy, mínusy a každý si vybere to, co mu vyhovuje. Orklop má minus 1 HP, plus 2 atak. Začíná s jakýmsi mečem a co vypadá jako kladivo, něco takového. Jestli to není dole v popisku, vypadá to, že ne. A peon má plus 1 HP a začíná se sekirkou. Pojďme si dát základního peona, protože s tím také budete začínat, když si poprvé spustíte a nainstalujete Magicite. Máme na výběr z 3 účesů, což je opravdu hodně. Můžeme si vybrat nějakou čepičku, zatím jsme odemkli jenom tadyž tu Berserker Scarf, tak já nevím, jestli ona něco dává. Jasně, tak to se mi odemkne, když porazím 10 monster v jednom biomu. Aha, tak tady je napsané jenom ...33% šance, abych vylevloval a získal nějaký atak stat. Tak to není špatný. No, lepší než drátem do vlka každopádně. A můžeme si vybrat i kompaniona. Mohli bychom, kdybychom nějakého měli na výběr. Tak tyhle ty traity, tedy jakési vlastnosti, schopnosti nebo bonusy, ty se vám dávají v podstatě náhodně. Nebo respektive si je můžete takhle namixovat, jak chcete. Máme tady buď to, že jsem velký jedlík, a tedy ta lišta na jídlo, ta je zdvojnásobena. Mám tady plus 2 magie, nebo mám 50% šanci, že se moje sekera neopotřebí a tak dále. Těch si tady můžete v podstatě namíchat, jak chcete. Vezmeme si něco normálního, agresivní plus 2 atak, 1 defense, swift, 2 dexterity, agresiv, 2 atak, ne, já chci něco minor. To je to samé jak s tou sekerou, akorát tady to s krumpáčem. Něco si dáme. Big Eater, Artisan, 10 luck, 10 štěstí, když vyrábím zbraně nebo vybavení. To je furt dokola všechno to samý. Vezmeme si Potion Brewer. 50 craft big potion, just only basic. To je zajímavé. Mám 50% šanci, že vytvořím velké ty poušny, ty lahvičky, i když je budu vyrábět jenom ze základních surovin. Dexterity 2 je sníženo proč tou čepičkou? Ne, to je jedno, nevadí. Půjdeme takhle.
A tohle je v podstatě, kde hrajete. Tak, máte panduláka, začínáte se sekirkou, můžete skákat, je tady double jump, takže hop, hop. A těžíte, v podstatě musíte si natěžit nějaké suroviny, skvělý, začínáme hnedka s vosou. Ty jsou neskutečně těžký, já se podívám, jestli nemám nějaké suroviny, nemám. Takže to asi to mě asi zabije vosa hnedka, zkusíme si něco natěžit. Případně si uděláme meč hnedka, abychom mohli čelit té vose trošku lépe. A mám nějaký pocit, že to nepůjde. No. Takhle si vytvoříme, kdyby tak já viděl, jak se tomu jmenuje. Pažbu, řekněme. A potřebujeme si vytvořit ještě čepel a na to nemáme suroviny, ty se nacházejí. Ty získám, možná, jo, vidíte to, já můžu, a půjdem nahoru. Tady na mě nemůže. Tak si natěžíme a zkusíme ještě, a to bude málo, potřebuji ještě jedno tohle sto, lepší, ten wooden plank. Potřebuji ještě jednou wooden plank, ale mohl bych jít dolů, vidíte to, mohl bych jít dolů a pak zabít. Tak, zabijeme prasátko, to nám dá nějaké jídlo a nějaké zkušenosti. Jídlo nám to dá zatím jenom syrové, to si pak musíme uvařit. Takže dáme to takhle, bum, bum, a máme čepel dřevěnou, ta je určitě strašně účinná. A takhle vytvoříme meč. To kraftění probíhá tak, že podržíte shift, kliknete na jednu věc, podržíte shift, kliknete na druhou věc a když se z toho dá něco udělat, tak se z toho něco udělá. Takže máme meč. Tady máte nahoře, vpravo nahoře máte 5 ze 6 zdraví. Zajímavé, že mám jenom 5 ze 6. To jsem se někde musel zranit. Ale nevím kde. Mám 6 z 12 jídla. Nebo respektive hlad, to značí. A 5 z 5 many, 4 ze 4 rychlosti. Tak pojďme zkusit bojovat s vosou, ale on je to docela blbý nápad, oni jsou strašně tuhý. Teď mě zranila. Dostali jsme ji. Byli jsme ovšem zraněni. A na to, abyste se vyléčili, potřebujete ty lahvičky, které vás uzdraví. Ty se dají vyrobit z bylinek. Zatím si tady natěžíme nějaké dřevo, protože si budeme muset postavit krumpáč, abychom natěžili nějaké šutry a nějaké uhlí. Takže si vyrobíme si držák na sekeru. Z toho pomocí takhle vyrobíme držák na krumpáč a abychom vyrobili krumpáč jako takovej, tak potřebuju tohle? Ne. Co potřebuju? Tady taky ne. To je luk. Sakra, to jsem vyrobil luk. To není dobrý. Tak, co potřebuju na krumpáč? Jak se vyráběl krumpáč? Jo, čepel potřebuju, ne? Zase. Mám nějaký pocit, že jo. Takhle. Výborně, máme krumpáč. Paráda. Tady trošku podvádím, protože mám na druhém monitoru seznam receptů, ale jenom některých, takže nevidím všechno. Zabijeme prasátko. Kůže. Tu potřebujeme na zbroj. Výborně, další kůže. Natěžíme si další. Kamení se bude hodit pak na šípy. Na šípy a myslím, že ještě nějaké další věci. Sakra, tady je vos. Tak tohle bude docela nebezpečný. No, nemůžu si udělat zatím žádný luk. S vosama se dobře boje pomocí luku a šípu. Jenže luk mám, nemám, ale lano. Začínáme být docela hladový. A to je zatím docela problém, protože potřebuju uhlí a uhlí nemám. Tak, kritický zásah. Výborně.
No jo, začínám být hladovej, tady není žádný uhlí. Problém je, že všechny ty... Ono je problém, no. Ono to není úplně problém, ale není to úplně taky občas dobrý. Samozřejmě stejně jak v FTL jsou všechny levely náhodný. Jo, tak to znamená... Někdy prostě narazíte na dobrou kombinaci. Někdy to prostě super, máte všechno, co potřebujete. Třeba teďka hnedka, než jsem začal natáčet, tak jsem hrál chvilku a hnedka na úvod, hnedka... A sakra, potvora. Ne, jsem mrtvej. No, tak vidíte to. Zmaskovaný parchant se tam někde objevil, jsem ho ani neviděl. Tak máme truhličku a máme zase orklopa. Tak znova. Jo, a je to... A skvělý, tak tady máme hnedka. Máme pavučinu a nějakou... A kritický zásah, to je dobře. Tak, pojď ty parchante. Au! No, tak aspoň, že tak. Ten, co ty boje... A, slimák. Slimák, sliska. To mi připomíná teráry. No, skvělý, tak mám hnedka na úvod bose, jo, tak, nebo prostě tohle z toho, já nevím, jestli to je boss, nebo to je nějaká šílená potvora, to nemá cenu, to se rovnou zabiju. To se rovnou, hele, něco se mi otevřelo, 50 bodíků, no, tak to je paráda, tak znova jdeme hrát. Zase vosa, a to se mi vygenerovalo úplně to samé, co jsem měl, je tady zase ten parchant. Přijde, že to je úplně to samý. Rychle pryč. No jasně, že to je to samý, no tak to se zase necháme zabít. Chci něco, prostě to se nedá, tohle parchanta zabít. A nedá se ho zabít s tím, prostě co mám hnedka ze začátku, že jo, to musím být už vybavený. Tak to vypadá, že máme jinak. Au, no tak sliska mě zabije. Ze slizek padají občas nějaký suroviny. Au. Au. No tak to umřu asi hnedka na začátku, to je paráda. Slizka mě zabije. Padají občas z nich... jak se tomu nadává? Bylinky, z kterých si můžete udělat lektvary, který vás vyléčí. A vzhledem k tomu, že já teďka docela potřebuju nějaký takový lektvár. Ty bylinky se dají najít i normálně. To byl docela zraněný. Ty se dají najít i normálně. Ale pojďme něco vycraftit. Máme už pár dřeva, pojďme si vycraftit meč. Začali jsme tady s železem a s diamantem. To je krásný, ale myslím, že je nám to k ničemu. Takže takhle. Pojďme takhle, takhle. A co potřebujeme? Takhle a takhle. Výborně. A potřebujeme ještě meč. Tohle nepotřebujeme, sakra. Jak to bylo? Jo. Takhle, ne? Takhle, jo. A... Jo, ještě tohle. Tak. Tak, máme meč. Výborně. Tady máme když pak na sekeru nebo na další krumpáč, až se nám rozbije. Můžeme natěžit ještě nějaký dřevo do zásoby. No bylo by docela fajn, kdybych se dostal třeba aspoň do toho druhého levelu, nebo aspoň do města, abyste viděli, jak to vypadá ve městě. Protože to jsou v podstatě tohle jsou levely, až ho dojdete, tak se dostanete do města, kde... No... Ne! Sakra. No tak to je par... A tahle hra je strašně nelítostná. Ne, my many, play again. No, tak dobrý. Co tady máme? To je zajímavý, že když hraju mimo nahrávání, tak mám parádní hry. Tady jsou prasata, ty jsou nebezpečný. Oni jsou strašně rychlí takhle. Oni proti vám běžej. Ale máme čepel, dobrý. A tu houbu. Jak vyrobím ten držák na ten meč, jo, ježišmarja, já si to prostě nezapamatuju tyhle věci. Takhle. Takhle.
Takhle a potřebuju ještě tohle a tohle. Tak. Dobrý. Zabijeme nějaký čuníky. Ono se před ním dá takhle skákat, jo, ale vyžaduje to prostě... vyžaduje to, aby nebyly dva! Oni jsou docela taky tuhý, no. Ono tak, ono je každej tuhej. Vůči tomu. Au. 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 To prkínka zelenýho. Je to tak těžký mít normální start bez šílených potvor. Tenhle parchant nahoře toho, a tam je zase včela a prase, no tak to je paráda, no tak to je skvělý. Co to máme? Velká záhadná, velký záhadný lektvár. Hele, můžeme si vyrobit luk, máme tětivu. Tětivu, to jsem přesně potřeboval si spomenout toto, co jsem to vůbec chtěl říct, tětivu máme. Tak, pojďme na to. Tak, vyrobíme si meč, meč si vyrobíme takhle, tak. Takhle. Budíš. Jo, tady máme ty šutry, tak si vyrobíme i tohle. Tak. A potřebujeme ještě nějaký. Tenhle, co je nahoře. Výborně. Tak, tady jsem. Tak. Luk si vyrobíme nějaký asi. To si vyrobíme... takhle. A dáme na to ještě jednou. Tak. Tak. A máme luk. Šípy si vyrobíme pomocí tady toho klacku, logicky. A budeme potřebovat šutry. Máme jeden. Lepší než nic. Jo, aha, já potřebuji rafinovaný šuter. Já ho potřebuji zpracovat, no. A to tady jaksi ještě není. Tak schválně si ho teďka zabijeme. Vycouváme se. Ne, to se mi nepovedlo, tak opatrně půjdeme. Ta, je hrozný tohle. Ah, výborně, paráda, máme spoustu masa. Kůže nějaký, jak si je zpracujeme, vyrobíme tady tu rafinite leather. Tohle bychom měli zabít, ty nejsou tak hrozný, ty trošku skáčou, ale jinak v pohodě. Nejhorší jsou ty prasata a včely. Máme hlad, začínáme mít hlad, budeme potřebovat uhlí, abychom si mohli vytvořit nějaké ohniště. Je to v podstatě taková kombinace asi terárie, Minecraftu a FTL, jo. No spíš ty terárie, jak je to ta plošinovka, jo. A FTL, no. Takže si představte v podstatě, kdyby terárie, kdybyste hráli ten hardcore mod. A tady se nedá jít. Já můžu jít vlastně tady. Tudy. A výborně, potřebuji nějaký kameny. Tady je prasat. To je paráda, tady všechny zmasakrujeme. Kůže zase jsme získali nějaký. Si pak budeme moc vyrobit, jestli budeme vůbec někdy ve městě, tak si budeme moc vyrobit zbroje z těch kůží. A oni jsou trošku drahý teda. Potřebujete hodně surovin na to. Ještě tady natěžíme nějaký dřevo. Ale tady jsou šutry, dobrý. Tak a máme i uhlí, a potřebujeme dvě, ale to, ty uhlí. Takže to bude... Tam máme šípy, pět šípů, paráda. A tady dole ještě něco. Výborně, máme uhlí. Budeme potřebovat... Takhle uděláme fire starter.
A Firestarter uděláme takhle. Dáme si do ruky žrádlo a pravým na ohni si ho uvaříme. Já jsem omylem jedno zmáčkl ještě dál od ohně. Takže se mi... Takže jsem ho sežral místo toho, abych ho uvařil. No a to syrový maso není zrovna extra dobrý, no. Pro vás, takže... Ten parchant půjde na mě útočit? Půjde. Tak pojď. Ten se dostal nějak nebezpečně blízko. Každá ta zbraň má určitě, že to zmáčknu, teď to zmáčknu a teprv pak až on praští, že jo. Měl jsem takový legendární, nebo co to bylo, obouruční meš a to trvalo teda, než on se tím... Ooo, máme lékárničku, paráda, tohle z toho jsou bylinky. Takhle zkombinujeme a máme HP potion. Skvěle. Co tady máme dál? Prasátka, dole nic. Výborně. Co je tohle? To Monster Pelt. To ještě nevím přesně, co je Monster Pelt. Tak, máme Spiderweb, to je dobrý. Monster Pelt, dá se to zkombinovat? Dá se to zkombinovat na Refined Cloth. Aha, to je látka nějaká. Dobrá. To zabijeme slizáka tady. Natěžíme si šutříky. Takže v podstatě... Wow, tam se teda... Wow, ty bláho, to jsem ani nevěděl jak. V podstatě si musíte dávat pozor jenom na to, abyste správně těžili, teda správně, abyste správně jedli, neumřeli hlady, měli zhruba tak nějak odpovídající výbavu a výborně... Se mi líbí. Tohle se mi nelíbí. Tak, to jsme zabili. Zabijeme i tyhle čuníky. Výborně, už jsme na tom docela dobře, takže dáváme poměrně snadno. Zkusíme nalákat prase a jde dolů, protože nahoře s ním bojovat teda nebudu. A už jde dolů. Ne, to jsem minul. Tak. Au. Místo toho pitomího tady... Tý... Spiderwebu si tam musím dát tohle z toho, abych se mohl léčit případně. Tak, tady si vyberete skill path. Což vůbec nevím, co znamená. Tady sekera tak vypadá jako nějaký válečník, tohle bych typoval jako kouzelník a tohle je něco s přírodou možná, no. Tak já nevím. Tak vybereme válečníka. Co to je? Berserk Rage. Na 10 sekund je zdvojnásobený útok. No, tak to je dobrý. Začíná se nám plnit inventář. Takže si takhle ještě vyrobíme kůže. Tak. Měli bychom se najíst rozhodně. Tak. Až najdeme zase uhlí, tak budeme muset rozdělat oheň. A tam je nějaká truhla. Přesně v takový truhle jsem našel minule ten legendární meč, ale tady se mi teda nic takového úžasného nepovedlo najít, což je škoda. Našel jsem kuře syrový. A tady už je konec levelu. Tak si tady ještě něco natěžíme. Ono tam budou prodávat pak věci. Za to si... Za peníze budete moct prodat. No a za ty peníze si pak případně budete moct něco koupit. Teďka mám tady 137 peněz. No tak tady jenom tak lehce něco prodáme. Měl bych se vyléčit asi, protože mám jenom 4. Tak to mi dá 6. Dobrý. A teď kam jít? No, tak já nevím. Vůbec nevím, co která je, tak půjdeme třeba sem. Výborně, takže District 2, Thornwild, něco, co jsem nestihl. Tak, a tady si můžete koupit tady z látek si udělat. Třeba zbroje, tady si z tohohle, co mám, to dáte sem. Sem dáte něco, což nevím co. To odhadnete zhruba nějak. Se nic ani nepíše, žádný tooltip, což je blbý. A vyrobí se vám tady jeden kus látky. Když dáte 3, tak máte helmu, když dáte další 3, máte zbroj.
No, já mám jednu tuhlectu, takže na tohle bych potřeboval 6 těhle na všechny. No, tak to nedávám. Tady si můžete smeltovat. Máme nějaký ty rudy? Nemáme. Že si vezmete 2 rudy od stejného toho a smeltujete to a pak budete mít z té cihličky zase zbroj. No. Případně si můžete koupit tady ten luk bez tětivy, bylinky na lektvary, to nezní špatně. Můžete si koupit tady, co je tohle, co asi nějaká helma možná, nevím, čepel, vypadá jako nějaká zlatá čepel, tady si můžete koupit nástroje. Tady nahoře to budou kůže, myslím, že to je přesně ono, kůže, takže dáme kůže, no dáme, no nedáme, protože nemáme ten kámen. Máme smůlu. Máme smůlu. Tady můžeme prodávat, to znamená vezmeme třeba půlku dřeva takhle a prodáme to. A dalo nám to kolik nějakých 15 zlaťáků. Jo, prodáme i tenhle plank. Prodáme půlku těhle. Třeba, co bychom ještě prodali? Jo, vidíte to, já... Počkat, je to shooter nebo... Teď se podíváme, jestli to je Refined Stone, anebo... Protože minule jsem mám nějaký pocit, jsem dával něco jiného. Nedával jsem tam... Žeby? Ale jo, super. No jo, jenže já potřebuju 3, že? Já potřebuju ještě jeden tenhle, ten potřebuju. A jeden mi chybí, protože bych dal sem a měl bych helmu. Takhle jsem v háji, totální háji. A sakra. To je špatný. A když uděláme tohle, to nic, nic se stane, to nic. To je špatný, tady nikde nic nekoupím už, co? Tady už nic nekoupím. No, takže to je prostě celá frustrace tělen z těch her. Že se prostě nesejde ta správná konfigurace a nemáte dostatek věcí, které byste potřebovali. Tady jsou samozřejmě silnější potvory, ježiš, to je nějaká víla lítající hnusná, králíčci, tady jsou velký slimák, který ho asi nebudu třeba moc ani zabít, protože, můžu, dobrý. Ty králíčky zabít můžu, padá z nich kromě zkušeností něco, nepadá. Tady klasika, natěžíme si šutr, výborně, teď už konečně můžeme. To je jako sněhovej, aha. Wow, co to je, proboha. Ledová královna. Au. Jo, jsme ji zabili. Tady jsou nějaký magický potvory. To bude nějaký boss tohle. Oni jsou tam dva, ale. Au. Tak jo. Dobrý, no. Já myslím, že takhle na zkoušku, výborně, takhle na zkoušku by to z Magisajcku stačilo. Dostali jsme, a ještě jsme dostali Noble, nová rasa. Magisajt, pokud máte na to nervy a furt hrát dokola, protože když vás zabijou, nebo když se vám nevyvede level, tak jak by bylo třeba, tak jedete od začátku. Pokud vám tohle nevadí, Magisajt je poměrně zajímavá alternativa třeba k FTL, kdy FTL vyloženě jenom čekáte tak nějak, na co narazíte, když to v Magisite máte i takovou tu přidanou hodnotu ve formě toho craftění, ve formě toho vytváření věcí, zbrojí, zbraní a různých dalších předmětů. Ani jsme se tady nedostali ke kouzlům, jo? Tady můžete kouzlit, od čeho tam máte asi tu manu, jo? Takže jo, Magisajt určitě má daleko víc v sobě, než jsme si chtěli tady za těch kolik 28 minut ukázat. A rozhodně, až bude třeba, teď já nevím, kolik stojí, 5 euro na Steamu, ale určitě se objeví v nějaký slevě pak, kdy bude opravdu za pár drobných, a to si myslím, že byste si neměli nechat ujít. Tak jo, já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.
We'll be right back.